Startuje snad 6 aut, ale nikdo nelítá. Dopoledne prý lítali, ale zesílilo to. S tím příjezdem to zase zeslabilo, tak se to rozhoduji zkusit. První start zruším, protože si všimnu špatně, protože nešňůry od Chaskem. Druhý start mi přijde docela v pohodě, ale Petr Kožíšek mi pak radí, že rozběh byl moc rychlý. To je pravda, měl bych plně zrychlovat, ale na Řevničově na to nemám nervy. Jakmile mám půdu pod nohama, tak radši zaberu, než ji zase ztratím. Nicméně si to zkusím vzít z krci a rozběh dělat plynulejší. Dále je v silném větru zbytečné brzy přestřel. To jsem si neuvědomoval. Petře, díky za rady. Do Gajblu to jde celkem snadno, fouká trochu zleva. Ztrácím ale dost výšky, protože hřeben ustupuje trochu dozadu a vítr fouká podél něj. Gajblu výšku zase naberu a přeskočím ho snadno. Kolmá strana je nefukovaná, takže kolem ní normálně svahuji. Pak jde let dobře, výšky mám dost, tak letím s půlkou spíru. Kousek před koncem mě chytne víc než dvojkový stoupák a vynese mě bez točení až 260 metrů nad start. Schytám během něj i svůj první necviční frontstyle. Ale mi běží, ruce nahoru a když tak chyť přestřel. Za což jsem rád, protože s nechytáním přestřelů jsem měl problémy. Žádný velký přestřel ale není, tak to nechám letět a do stoupáku mě to hned vrátí zpátky. Chvíli zvažuji, že to odpálím, ale moc daleko bych se asi nedostal. Prostor nade mnou už je o kilometr víc než u startu, ale k tomu kilometru mi pořád ještě hodně chybí. Rozhodnu se proto zůstat u hrany, ale vítr zesílil a v podstatě jen stojím na místě a propadám se dolů. Spolu s tím se vítr taky trochu otočil, takže když konečně povolí a pustí mě dopředu, tak letím zpátky zase s větrem v zádech. Doletět až nakonec tentokrát vzdávám. Zdá se mi, že tamto se stromy cloumají ještě víc, proto se chci jen dostat bezpečně zpátky. Dokonce i přemýšlím, že boj s větrem vzdám a přistanu nahoře na poli. To se pak opakuje ještě dvakrát. Ve srovnání s Petrem jsem letěl zbytečně blízko hřebene. Bojím se lítat nad plochou částí lesa, protože jsem tam jednou větvil, ale dneska k tomu vzhledem k silnému větru nebyl důvod. Když vítr jednou za čas poleví, tak toho radši využívám k upalování zpátky a ne k prosazení dál od hřebene. V Gajblu už jsem prakticky trval na plném speedu a není to moc příjemné. U startu si pohrávám s myšlenkou přistát nahoře, ale nedá se tam klesnout a v takhle silném větru by to bylo o hubu. Přistávám proto radši na poli a i tam mám problém vyklesat. Začátek byl dobrý, ale pak už byl let na hraně rizika. Měl jsem počítat s tím, že to může zase zesílit. Navíc silném větru je potřeba volit jinou stopu než při slabším.